Do nové sezóny povede fotbalisty SKáčka opět navrátivší se Pavel Šustr. Já jsem o něho hodně stál a on to akceptoval. Ta moje představa, vize, on je znal už předtím, ale ta se mu pořád líbí, takže jsme se domluvili. Je to náročný trenér, prostě ta jeho laťka je nastavená vysoko pro všechny, nejenom pro hráče, ale pro celý realizační tým. Takže já věřím, že se můžeme posunovat a všichni se nějak od sebe učit. A my chceme být úspěšní, prostě on chce být také úspěšný a já říkám, pojďme to spojit a pojďme být úspěšní dohromady a spolu. Takže já věřím, že tady nějakou dobu vydrží, samozřejmě když ta ligová nabídka přijde, může se to stát. Já jsem na to pamatoval, je tam celkem vysoké odstupné, kdyby ho chtěl nějaký ligový klub, takže jsem si ho takhle aspoň pojistil. Věřím, že tady zůstane delší dobu. Po loňské sezóně naopak opustilo kádr hned 9 hráčů. Nemrava, Henich, Zukal, Šustr, Kopřiva, Urbanec, Jiráček, Amobi a Vichta. Se všemi jsme se rozloučili v dobrém a začala ta práce. Takže máme zde 10 nových mladých hráčů, které jsme přivedli. A jsou to kmenoví hráči Prostějova. Koupili jsme 3 hráče z Baníku Ostrava. Navázali jsme dobrou spolupráci s Baníkem. Já věřím, že bude pokračovat. Další hráče jsme koupili ze Zbrojovky Brno. A pokračujeme v tom, že ty hráči jsou naši. No a teď jsou to opravdu mladí, hladoví hráči, takže kádr doznal velké obměny. 9 hráčů odešlo, 10 hráčů přišlo, je to vlastně polovina toho kádru. S těma klukama se pracuje velice dobře, oni prostě všichni chtějí, pracují a ti ostatní se k ním přidali, takže myslím, že se nám podařilo vybrat zajímavý hráče. Všichni mají potenciál se posouvat dál a to je, s tím se pak pracuje daleko lépe než s hráči, kteří už nějakým způsobem stagnují. Já jsem jako hráč neměl rád, když mě trenéři nutili někde vyčkávat a někde na něco čekat. Já prostě chci, aby jsme se prosazovali naší hrou, aby jsme my dokázali soupeře dostávat pod tlak a takhle prostě trénujeme a takhle se budeme chtít prezentovat, jestli nám to půjde. To se musíte podívat pak na naše zápasy. A zdá se, že mělo vedení klubu při výběru hráčů šťastnou ruku. První zápas letošního podzimu se SKáčku vydařil. Bčko Slávie porazilo 1-0.